Markem souhlasím. Pojďme na top desítku. Vystoupení číslo jedna už máme za sebou. To byly ty holky, které to byly z toho převlíkání už o někud dříve, takže ten top desítky už jako by druhá skladba s názvem Apokalypsa. Děti a mládeže, pastorka Uherský Ostrov, trenérka Lucie Morávková. Pozor, blíží se konec světa, 21. prosince letos je za dveřmi a magické datum nenechá v první nikoho z nás. Ani nejstarší děvčata z aerobiktivu Pastelka při dobu děti a mládeže Uherský Ostrov. Jestli se představí s koncem světa našich děvčat přibližují těm vašim či nikoli, posuďte sami. Konec světa. Moc super práce, dobrá choreografie.